To byl velký zvon. To je velký zvon, no. Tohle je odbíjí čtvrt. Ten malý odbíjí čtvrt a velký odbíjí celé. Ručičky zámeckých hodin byly několik let nehybné. Loni se ale správě podařilo získat peníze na opravu stroje času. Takto se nad ním rozplýval restaurátor Petr Skála. Takže tady je ta nádhera, signovaná František ex Xaver Beitl, Moravský Beroun. Je to poměrně docela, řekněme, moderní stroj, moderní konstrukce. Ozubení jsou frézovaná, pastorky taky, takže to je poměrně kvalitní stroj, který tady bude zase chodit přes 100 let. Dnes už hodiny ukazují přesný čas. I díky nadšencům, kteří sbírali víčka od plasových lahví. Nazbírali jsme 506 kg víček, což je zhruba půl tuny. Vytěžili jsme 3289 korun, tam je 6 korun 50 za kilo víček. Je to malá částka, ale na Javornicku a na takové, že jsme to dělali poprvé vlastně, tak je to celkem slušný a pěkný. Do sbírky se nezapojili pouze místní, oslovila lidi z celého Česka. Ano, zapojují se i školy, školky a i jesenické firmy. Co nás překvapilo s kolegou, tak že se zapojili i občani, kteří žijí třeba v Táboře nebo sbírali i v Holandsku. Přišlo mi to poštou ze Zábřehu, z dálky, takže půl garáže víček plný a fakt jsme to nečekali, jsme fakt rádi a všem děkujeme za podporu. Tak velký úspěch spolupořadatel sbírky Michal Zajonc nečekal a taky společně s dalším kamarádem rozhodl zopakovat. Tentokrát jsme se rozhodli podpořit opravu kašny na Javornickém náměstí, protože ta kašna je v dezolátním stavu, vypadá to jak s prominutím rozkradená kosmická raketa. Z Javorníku Andrea Švůbová, Český rozhlas.